Nedám nic, ale dám nezdvihně. Šta? Takže ty jsi takhle? Murar! Ale to má být parkour. Mám tě. Ne, počkej, pojď na ten parkour, ne? Takže dneska budeme natáčet parkour s Davidem. Takže pojď sem, Davide, pojď sem. Takže tady je David a tady je Anet. Takže jdeme na to. Takže pojď,